Držte si kouličky, jedeme z kopce! Dobře! Jedeme! Přidej! Bang! Game over, bastardy! Zarec, hranec! Tady je Peťa Dabings u kapitoly 4 s názvem Martyho zákony, nebo Murphyho, nevím, ale to nevadí, protože tady jsme teďka v Little Itálii 14. 11. února. Ano. A náš videokazeta se zbudil po kalbě, najebákovaný jak hajzl, ještě dopíjá zbytky ze včerajšku. Nevěděl jsem, že Joey. Tady mu došel jakýsi dopis, ze kterým si chce vytřít prdel, ale já mu to nedovolím a jdeme zrovna hrát. Jdeme rovnou do akce! OK, rozrazíme tady tyhle dveře. Projdeme se tady po naší bytovce. Vezmeme si předkoženou bundu s černou košilí a půjdeme nejspíš na pohřeb. Na pohřeb asi nepůjdeme. Ale půjdeme vykrát, myslím, nějakou bančičku. Tak jdeme na to, Tome. A jsme tady, zastav, Tome. Tome, a jsme tady, zastav, Tome. Pane bože, Henka už leží u najebákovaní, rypáci tam leželi. Bezdomovci. No ví, co chlastali, bez tak metropol, ano. Tady se ohřívá nějaký hajzl. Kdo ti to dovolil, tady topit v mojem barelu? Já jsem tam měl naléte 30 litrů vodky a ten zrádně to tady spálil. Hajzle! Já ti dám rypáku ohřívat samého barelu z vodku. Beranicu má jakousi z Ruska nebo odkáď až dovezenou. Kdo ví, kde to koupil, nebo u Vietnamců bez tak někde píča v Čungcongovi. Nevadí. Vezmeme si tuhle rozmrďákovanou káru. Žádnou vinu tady totiž nemám. A jedeme, kam nás mapa zavede. Opět tam mám zas ty vyjebané dva bodíky. Jak si můžete povšimnout po pravé straně v tom kolečku dole. Zas tady mám dva body. OK. Nějak to překousneme a jedeme za bodíkem. Ano. Jsem zvědavý, co nás v téhle misi čeká a mám takový dojem, že tahle mise bude o tom, že budeme vykrádat nějaké zlatnictví nebo něco podobného. Takový něco podobného jako melouch v Mafii jedničce. No, tak to pichneme tady u Freddyho baru a jdeme tam. Jenomže já jsem taky takový skillas a zaparkoval jsem velice vynikajúce a teď tam nemůžu vlézt. No což nevadí, dámy a páni, já to přeparkuju. Aj keď jsou zlehka najebán, iba zlehka jsou dneska najebán. Poněvadž je pátek, dneska je páteční den a já se půjdu najebákovat pořádně až večer, takže dneska iba takto zlehka odpoledňa. Ano. Aspoň pěkně umím artikulovat, keď nejsou najebákovaný nějak extra moc. Je tady nějaká ukázka. Tlustoprt do nás valí nějaké hovna, přeskočíme to a jdeme rovnou do akce. O 6 hodin později. Mě by zajímalo, co jsme ty 6 hodin dělali. Bez tak jsme chlastali whisky. No, stojíme tady furt do toho baru, jak jsme tam asi byli a chlastali jsme whisky. Nevadí, vezmeme si šubrt a jdeme do akce. Nastup, ty bastarde. Bastard se špekem. Bastard se špekem. Tak a jedeme do zlatnictva na melouchy. No to je teda frajer. Jo, zpracoval jsem pár chlapů, ale byla to... Já mám takého frajera, ty rypáku. Doufám, že jedu dobře. Si zase dojedu k mému baráku, nebo tam k té mojí matce, tak se z toho zase jdu do gatí a můžu to zrovna vypnout. Já tu moju matku tady nechci ani vidět. Přestaň kňučet a Dereka se drž. A ty drž rýpák. Tlustěchu. Dneska jsem si dal iba. Dneska jsem si, dámy a páni, dal iba trochu slivovice. Neboť se šetřím na večerní drive, na večerního drivera. To bude jiný driver, dámy a páni, to bude hip-hop. Takže dneska teďka jenom takto zlehka. A jenom tak trošinku jsem si dal do krve. Přemýšleli jste někdy o tom, že byste si zkusili místo normálního klasického chlastání namočit dívčí tampon do tvrdého alkoholu a vrazit si ho do prdele? Prej to funguje. Já jsem to ještě neskoušel, ale myslím si, že keď mě nasere Joe Barbarko, tak mu tam ten tampon narvu.
a uskúšame, že to fakt funguje. Ale mne sa zdalo, že už to bolo ve správach, takže to myslím, že funguje, takže je to dobré. A prej vám z toho možná není ani špatne, pretože to nejde přes žaludek, ten chlast, a jde to rovnou do oběhu, kam si do krve, a tak budete pěkně najebákovaní, užívat si stav a nebude vám ani špatně. Já si myslím, že to je velice výhodná koupě, ale teď už jdeme vykrádat banku, ale... Fuj. Tady prší prej, tam chodil někdo s dáždníkem a já jsem zase zapomněl, jak se pohybuje s týma cvočkama. Jak se s tím dělá? Už vím. Jeden, cvok, druhý. Třetí. Do prdele, já jsem měl buchtičky s krémem a teď se mě trošku navaluje. A už jedu policajt. Do prdele. Ty jsi to dokázal. Videokazeta byl jakýsi červený, fialový, růžový rypák měl. Máme oranžové hasafraky popelářské, no nevadí. Dáme se na útěk. Dojeli nějací policajti nebo nějací Jirčané nebo nějaké fofrklády. Se došli podívat také do zlatnictví, jak tady umíme vykrádat. No a vyrušili nás. Tak drhneme! Brr, ty vole, se jako fakt se nedělá trošičku špatně. Trošičku špatenko se robí mě. Foj, fojky. Ty debile, běž, dělej! Ježišmarja! Já se tady o to postarám, ty debile, ty zatím otevři ty vráta. Protože já s těma cvočkama neumím zacházat. No mám taky dojem, že tohle, dámy a páni, bude krátký part. Tahle mise je docela kraťulinka. Je kraťulinka jako linka heroinu. Kraťulinka jak linka bezpečí. Doufám, že jste tam nevolali vy hajzli a když jsem byl mladý, tak jsem tam volával. S mýma problémama, i když jsem si všecko vymyslel. Do prdele, slepá ulička. Ty debile! Zavolej na linku bezpečí, třeba ti řeknu, jak to máš otevřít. Když za to budeš takto kmásat, ty vykrákaná hlavo, tak to asi neodemkneš. Musíš to vykopnout, anebo zatočit se cvočkama, ty debile. Dělej, pane bože, ježišmarja, to mám vykopnout sám, nebo co? Idiote! Střechy. Tohle je taková kombinace, dámy a páni, melouchu a mise Coura z Mafie 1. Já to tady vystřílim! Lebo já jsem skilla! A v tom je má síla. Ty debile, tak utěkáš tam chvilku, tam to nejde tam. Kokoraďa! Najebaný jak hajzl, děvka z Teska sklusl se po poledovici a rozbil si freňák. Nevadí, ten tady dělá kliky nebo co, když jsem do něho střelil, on začne za trest dělat kliky. Ten už tady hauzíruje debil, div mu to hepodjede, kriplně a ještě střílejí do mě. Tak se zase musíme skovat za kominíka a vystříláme to ještě jednu, když se jim to nelíbí. Jdem do prdele. Arcade mode, pre je napsané na to. A dobré krápníky máme na hlavu, to jsou krápníky z macochy. Ano, propast macocha moravský kras! Tak si toho váš, madafaka, jedu. Raz, dva, tři, madafakaš, jo. No se moc nerýmovalo, dámy a páni, ale myslím, že to byl dobrý repík, co pověš. Nevadí. Pronásledujeme tlustého bastarda, který nás má vyvést tady z toho labirintu. Jo, další střelci jsou tady z brokolicu na mě doletěli už aj. Nevadí, dostal do ruky. A už letěl důle, bungee jumping bez gumy za poloviční cenu. Ano. Teď dostane do kolena, do jabka ho střelím, aj do ohrýzku, jestli chce ten rýpák policejní. Tak asi kopule je za ním, nebo co to je, vypadá to jak stan z předsíňků. Ježíši Kristi. Pokud furt stříváš ty vylízanče, pane bože, pojďme už naholu, zem, já už tady nechci být ani chvíli. Mně se dneska fakt nedělá moc dobře, dámy a páni, naštěstí, že tenhle part je tak krátký. Utěkáme do hajzlíčku. Ale já přemýšlám, že by jsem dal ještě GTA Sump Multiplayer, keď by byl Viktor online. Ale uvidíme, si mu ještě napíšu. Podle nálady, podle chuti, podle nálady. Podle nálady, jo, podle nálady.
A už je tady další ukázka. Mně do hajzlu fízle, já jsem tam nic nedělal, já jsem se jenom došel podívat. Jak se vykrádá, jak popeláři vykrádají. Ty jsi ještě blbější, vole. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. A do prdele. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu. A do prdele. Kurva, do... Dej mi svůj pytel, budu přerat zboží. Dej mi svůj pytel, já ti dám pytel aj se šourkem. A i s vajícama ti nám pítelo, teď ten debil někam zmizel a my se tady máme poradit sami. No já se na to můžu vysat. Kudy kam? Co tě ptám? Dneska jsou klidnější takový dámy a páni, dneska jsou takový trošku klidnější, ano, jsem vlídnější. Podívej, že jsem rozvířený, jak v partituře 3. Aj! Skováme se za pletivo, skrz to pletivo nás určitě nikdo neuvidí. Okej, okay, vezmeme si tady tuhle káru. Bum bum. Vybili jsme okna, nikdo nás neviděl, to je velice dobré znamení a můžeme jít do hajzlíčku. Nakopni to ty debile, jedem. A už nám hraje Rum and Coca-Cola. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký. Jo. Tak já si myslím, že to je luxusní pěšnička, po takhle nezdařilé misi je to zdařilá píseň, která nám hraje v našem radiomagnetofonu monofoním. Nevím, jestli vůbec jako v té době měli rádia, myslíte si, že v autách už v té době byly rádia? Já nejsem žádný historik, ani dějepisář, ani vlastivědář, takže nemůžu posoudit, jestli v té době už měli rádia. No což nevadí, je to možné, je to nemožné, nevím. Když jste náhodou věděli, od kterého roku se dávají rádiusy do aut, tak napište. Já si to auto teďka pěkně tady toto. Přespreju. Jak můžu pomoct? Jak můžu pomoct? Ty se mě ptáš, jak můžeš pomoct? Vyměně značky, aby mě nehledali, ty vylízaný pološoure. A hraje Rum a Coca-Cola nám hraje furt, zatímco ten monterkový pološour mění naše znajdy, poznávajdy, tak nám hraje Rum a Coca-Cola. Ježiš, Coca-Cola, policajti projeli a už mě neviděli, já jsou jiný skilla, auto je jak nové. Aj, aha, ha, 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 ha. A dámy a páni, náš cestiáž teďka vede přímo domů, jdeme spat, zjebeme nějaké piva, Joe Barboře z lednice a budeme hnit. Jsem velice šťastný, protože minulý part měl 3/4 pojebané hodiny. No teď jsem malom také chytl hodiny, ale minulý part byl hajzlovský vysoko dlouhý a ten tom bude mít jenom takových 15 minut, takže to je velice sympatický čas. Máme vzájemné sympatie, já zapichnu svoji káru do garage a půjdeme hnit. Káru jsme zaparkovali, jdeme chrápat. V našem popelářském gíru, nebo co to máme za gír. Zhaslé tady zase nebylo do prdele, kdo tu elektřinu bude platit, já teda ne. Tak. A jsme tady, zastav Tome! Lednice! Pivnice! 4 piva, 4 vodky. Dámy a páni, toto je hip-hop. Tak jsme úspěšně zdolali Martyho zákony, nebo Murphyho, nevím, jestli tady hraje nějaký Eddie Murphy v téhle misi, protože jako mě připadá, že názvy těch misí se vůbec jako nějak nesouvisí s těma misama, co v nich dělám, ale to nevadí, protože my končíme, jdeme spat na gauč a uvidíme se v partituře 5. Takže čus, hajzlus.